Alena Burešová, senior manager Národního centra Průmysl 4.0 na Cirku. Dobrý den. Dobrý den. Vy se zabýváte podobnými tématy, jako je třeba Průmysl 4.0. Můžete nám v jednoduchosti říct, jak ta pandemie ovlivnila, ovlivňuje nebo bude ovlivňovat vlastně průmysl jako takový? No, to je dobrá otázka, hodně diskutovaná. Pandemie podle mého osobního názoru urychlila takové ty bolesti, kterým český průmysl už předtím trpěl. Ona vlastně vyvolala takovou vlnu, kdy naráz prostě firmy si uvědomily, že proto, aby byly konkurenceschopné na tom trhu, tak musí digitalizovat, inovovat a zvyšovat přidanou hodnotu. Český průmysl už předtím trpěl závislosti na externích dodavatelích a na tom, že vlastně ta jeho struktura je bohužel stále ještě subdodavatelská. Jo, že vlastně jakoby velké procento nejsou finalisté, ale že prostě dodávají do nějakých dalších firm, které třeba pak ty produkty reexportují. A tahle ta vlastně zakotvenost v těch dodavatelsko-odběratelských řetězcích ty firmy dělá velmi zranitelnými na externích vlivech. Už předtím, než přišla pandemie, tak se hovořilo o tom, že firmy musí být víc nezávislé, budovat finální produkt, inovovat. Ale už tam byly i náznaky toho, že třeba ziskovost může klesat, zakázky můžou klesat díky tomu, že třeba pokud nestihnou dodat do nějaké automobilky, můžou mít prostě problémy. No a ta pandemie udělala zásek a odhalila tu zranitelnost v takové té celé jeho podobě. Takže dneska už naprostá většina firm si uvědomuje, že je potřeba diverzifikovat svoji výrobu, více jako vyrábět rozmanité produkty, být více flexibilní, tak aby když vypadne nějaký způsob výroby, tak aby našla rychle nového zákazníka. A aby vůbec jakoby dokázala rychleji reagovat na ty globální změny, které určitě budou přicházet stále víc. Hmm. No a jaká je tedy aktuálně situace u těch českých firm? Uvědomují si to, dělají proto něco, investují do těchto věcí? Tak oni si to samozřejmě uvědomují a teď je ta realita, jakoby co s tím mohou dělat. Všeobecně rostou třeba náklady obrovsky, tam je ta vlna a firmy se například snaží zvyšovat své ceny a ne vždycky se jim to daří. Tam je právě ta zranitelnost, navázanost těch dodavatelsko-odběratelských řetězcí, když třeba v automotiv opravdu máte dané marže dlouhodobé kontrakty. Ta dlouhodobost kontraktů třeba typicky v segmentu automotiv je na několik let, takže tam máte dané podmínky a nemůžete rychle jakoby měnit zákazníka, měnit ceny, měnit ty produktu. A další firmy, tak třeba jsou pobočky zahraničních korporací, to bohužel je taky častý model toho průmyslu. My nesmíme zapomínat na jednu věc, že ten průmysl český je hrozně diverzifikovaný. To znamená, že když se podíváme na pobočky, tak tam se musí zase sladit ty globální vlivy s těmi lokálními. Když to jsou takové ty typicky české firmy, často rodinné, no, tak ty samozřejmě bojují a tam se snaží investovat, inovovat, ale pokud jim to dovolí ty finance, které mají k dispozici. Já se ještě vrátím trošku na začátek Průmysl 4.0. Není už to v dnešní době trošku takové zprofanované slovo. Jak na to vlastně vůbec reagují, řekněme, ty firmy, které navštěvujete, nebo ty jejich představitelé? Dokážou už si zaprvé představit, co to je, nebo respektive, jak vy to vlastně chápete, tady tenhle pojem? Rozumím. No, ono je to buzzword, musím říct, a my se to snažíme měnit. Já, když jsem si hledala třeba definici průmyslu 4.0, protože mě to zajímalo, když firmy říkají, třeba zavádíme, tak jak vůbec na tom mediálním světě je to popsáno, tak jsem si našla na Wikipedii, což je nějaká jako bibla, by se dalo říct prostě, že to je automatizace výroby tak, aby byla méně závislá na lidské síle. No to je třetí revoluce, to není čtvrtá. Roboty se zaváděly ve výrobě už po druhé světové válce v Americe, typicky v automotiv. Ta čtvrtá průmyslová revoluce, ta má za pointu propojit virtuální svět, to znamená kyber
kyberneticko-fyzikální systémy, umělou inteligenci, strojový samoučení s tím reálným světem. A vlastně ta pointa toho celého je, že vy, když máte ten svět, vlastně tu informaci, tu realitu danou virtuálně v nějakém systému paralelním, tak pak můžete mnohem líp plánovat, měnit, dělat tu výrobu prediktivnější, flexibilnější, líp ji řídit, třeba kontrolovat náklady, nebo mnohem lépe rozhodovat o parametru té výroby a tak dál. A tohleto, tak jak je definován průmysl 4.0 v té jeho jakoby inovativní podobě, tak samozřejmě v České republice je ještě v plenkách. Není to jenom o výrobě průmyslové, je to o dalších aspektech té společnosti, o stavebnictví, o digitální třeba dopravě, o digitálním státu. A pokud takhle jakoby tu informaci přeneseme třeba stroj digitální dvojče až po celou fabriku, tak opravdu to nabízí velké možnosti. I s ohledem právě na to, jak ten globální svět se mění a musí se rychle reagovat. Ale to je finančně náročný a samozřejmě ne všechny firmy na to mají peníze. No a jak se to tedy dá řešit, respektive co bychom měli udělat, teď myslím my, řekněme zástupci firem nebo zástupci i řekněme politiků nebo reprezentace, abychom se do toho průmyslu 4.0 jako dostali? Tak já bych asi začala, ona je dobrý mít nějakou koncepci, to máme, dobře. A teď, kdybych se podívala k těm vlastním firmám, tak ne každá firma. A to je možná, proč ty firmy jsou, nechci říct nechucené, ale často obrací oči v sloup, když se o průmyslu 4.0 mluví. Ne každá firma potřebuje nějakou pokročilou technologii, třeba která je známá jako část průmyslu 4.0. Ne každá firma potřebuje 3D tisk, ne každá potřebuje umělou inteligenci zatím v tom stavu výroby, v kterým je. Takže já bych určitě začala, když se podívám na tu firmu, jaká je její strategie, jestli potřebuje inovovat výrobek, třeba jestli jaký typ výroby dělá. Jinou strategii bude potřebovat firma, která vyrábí stroj, nějaký třeba CNCčko musí vyvíjet a vlastně ten jeden produkt, který třeba vyvíjí 2 roky a je vlastně jako zlato českého průmyslu, technologicky náročný, tak na to soustředí vlastně to své úsilí. Jinak bude postupovat firma, která má automatizovanou výrobu a prostě seká jak batě cvičky, třeba nevím, ložiska do aut. Jinak bude prostě postupovat firma, která je málo sériová a má různý typ variabilních produktů nebo malých sériích. A firma, která dodává globálně, tak taky bude mít jiné potřeby, třeba protože má různou logistickou náročnost. Velká firma má náročnost jinak na řízení zaměstnanců a tak dál, na administrativní procesy. To znamená, vždycky je potřeba se podívat na to, co ta daná firma potřebuje, jaký je její cíl a pak se podívat, v jakým je reálným stavu a ohodnotit to. No a pak identifikovat ideálně nějakou strategii nebo vizi, kam by se mohla posunout v jedné, ve dvou, maximálně ve třech základních oblastech. Protože v praxi, když firmy přijdou na nějaký veletrh výstavu, teď tam vidí ty technologie, tak jsou z toho unešeny. Ale často si vůbec nedovedou představit, co pro sebe, jak by jim to mohlo pomoci. No já jsem se právě chtěl zeptat, dá se nějak jako kvantifikovat nebo odhadnout, pro jak velkou firmu se právě nějaká digitalizace, robotizace hodí, protože když je to nějaká i úspěšná firma o 20 lidech, tak to asi úplně smysl nedává, ale máte nějaké hranice nebo podle čeho třeba radíte těm firmám, kdy to má smysl, aby se jim to i ekonomicky samozřejmě vrátilo, kdy má smysl o tom uvažovat? Rozumím. Tak ono, digitalizace není třeba jenom digitalizace výroby, může to být digitalizace i procesů. A třeba menší firma o 20 zaměstnancích, pokud bude mít dobře nastavený třeba komunikaci se zákazníky nebo nějakou interní, tak pořád může fungovat mnohem víc efektivněji, když celé tyhle procesy budou digitalizovány, někdy třeba automatizovány faktury, tyhle ty administrativní činnosti, účetnictví, než kdyby je neměla. A samozřejmě pokud je obrovská fabrika, tak tam jsou ty nároky větší, tam prostě naleznete z logiky věci víc procesů, které takto digitalizovat lze. Od výroby až po prostě jednotlivé segmenty. A nesetkáváte se, nebo vám třeba neříkají ty majitelé, manažeři těch firm, že třeba u těch zaměstnanců může u některých převažovat nějaká skepce nebo obava, ale roboti nám seberou práci,
a podobně, protože prostě mají strach, že ta automatizace, ta linka, která už vlastně kolikrát nepotřebuje toho člověka, že je vytlačí. Tak no, to je spíš jako pro český průmysl, ono se to často říká, myslím, že i pan Středula, když byl před několika lety, jsem si na Wikipedii právě přečetla to číslo o 40% míst, že přijde, tak se podívejme na tu průmyslovou realitu. A tyhle ty činnosti jsou vlastně rutinní, opakované, manuální a tam opravdu asi ta náhrada, jako pokud se společnost posune tímhle směrem, tak zlepší kvalitu jejího života. Ale v realitě firmám tyhle ty zaměstnanci znovu chybí. Jo, i přes COVID tak nedošlo k propouštění a opět firmám chybí pracovníci, samozřejmě kvalifikovaní, to je ta budoucnost, ale právě i dělníci do těchto profesí. To znamená, že opravdu automatizace nespůsobí nějakou celospolečenskou revoluci, že by najednou jsme tady měli brigády prostě nezaměstnaných dělníků. Naopak vytváří místa o mnohem vyšší přidané hodnotě a tam je to mnohem větší problém z mého hlediska, protože tam je nutno investovat do lidí, vzdělávat je. A to je samozřejmě složitější. Ale stejně ještě k tomu jedna poznámka, stejně je to hodně o té komunikaci mezi, řekněme, ředitelem, majitelem firmy a těmi zaměstnanci, aby jim správně předal tu informaci, takže moje otázka spíš je, jestli dokážou těm svým zaměstnancům předat tu informaci správně, že to, co se teď děje, ta modernizace té jejich konkrétní výroby, že to neznamená, že by přišli o práci, ale že naopak třeba získají nějakou kvalifikovanější, tak jenom jestli si myslíte, že ta komunikace mezi těmito dvěma subjekty probíhá nebo by se mohla zlepšit? Jo, jo, jo. Vy tedy narážíte na jeden kámen úrazu a to je vlastně, aby čeští zaměstnanci měli zájem zvyšovat svou kvalifikaci. Protože když přijdete do firmy a budete tam zavádět nové technologie, tak oni se je musí naučit. A samozřejmě ta ochota ne vždycky s tím je spojená, takže tam asi bych volila nějakou motivaci. Na druhou stranu třeba ne každý zaměstnanec je ochotný třeba nést nějakou míru odpovědnosti, protože s čím vyšším vzděláním nebo když obsluhujete technologie, je s tím spojená. Takže tam opravdu je potřeba vybrat ty správné a přeškolovat, transformovat. A to je prostě celospolečenská otázka. Takže pokud prostě nenajdu v té firmě vhodné, tak hledám na trhu jinde, ale to samozřejmě není úplně tak lehké. Takže ano, není toto lehké. To je opravdu úkol zvyšovat digitální kompetence. To je otázka na několika úrovních, tak aby se to dělo lépe. Na tom, aby ze škol už přicházeli kvalitní absolventi, na to, aby vlastně firmy uměly ty zaměstnance dobře s nimi komunikovat, zaškolit, ale samozřejmě pak třeba i na spolupráci státu, akademie a těch firm, aby zároveň si třeba dokázali nabídnout dobré rekvalifikační školení. A samozřejmě je to také odpovědnost i firm, které tam dodávají ty nové technologie. Na nějakou míru nejenom dodat a pak tu firmu vlastně nechat na holičkách, ale buď to poskytnout servis, zejména malým firmám, který nemají dostatečný počet zaměstnanců a ten servis, aby tu firmu dovedli třeba seznámit s tou technologií, pomoct, servisovat a nebo zaškolit, předat to know-how. Vy děláte i nejrůznější, řekněme, průzkumy mezi firmami, vaše barometry. Když se podíváme na ten poslední, je tam něco, co vás třeba překvapilo, nebo co si myslíte, že je zajímavé i vzhledem k tomu, co se za poslední, řekněme, rok a půl na tom celém světě děje? My jsme se asi, co se týče digitalizace, tak jsme se ptali na míru nárůstu investic. A je otázka, vždycky záleží, jak čteme statistiky, které nám vyjdou. A z toho průzkumu vyšlo, že 61% firem bude investovat více o 1/4. No, to může být pozitivní, když se jako dobře více, anebo naopak jako se na to můžeme podívat kriticky. No jo, ale v minulém roce ten investiční propad byl zřetelný, firmy odsouvaly investice a nyní pouze 61% bude investovat více a dokonce 1/10 firm ještě méně. Je pravda, že některé firmy opravdu jsou opatrné a vyčekávají na tom trhu, co bude. Třeba typický letecký průmysl zatím neví. A
co v praxi pozoruju, že typ investic, který zatím opravdu je zmrazen, je třeba, když fabriky měly třeba plán na rozrůstání, že zahraniční investor chtěl postavit ideálně vedle na zelené louce u fabriky ještě rozšíření výroby. Tak ano, opravdu tyhle ty projekty stojí. Na druhou stranu COVID ukázal, že musíme fungovat online. To znamená, firmy investovaly v takovém až jako honem módu. Když zaměstnanci museli být na ofisu, do digitalizace, do toho, aby mohli se ty zaměstnanci vzdáleně připojit, a teď už přemýšlí o dalších projektech, třeba typicky Svaz strojírenské technologie, firmy jeho do inovací těch produktů, tak aby byly konkurenceschopný. Realizují se nějaké projekty, které třeba dřív byly pozastaveny, co se týká nákupu nových strojů. Firmy využívají samozřejmě second hand strojů, to COVID povolil, opravy hal a tak dál. Takže tenhle ten typ investic samozřejmě pokračuje. Poslední otázka, když samozřejmě nějakým způsobem komunikujete s těmi českými firmami, dokážete jako predikovat z toho, co vám říkají, nebo jak vypadá ten trh, co bude dál, jako jestli to půjde nahoru, dolů, stagnovat, co nás čeká? Tak průmysl určitě poroste. Teď je otázka, do jaké míry vlastně se dokáže vypořádat s těmi vlivy, které na něj budou působit. Ta predikce je, že firmám průmyslovým by se tržby měly zvyšovat o 7,5%. To je dobrá zpráva v tom smyslu, že loni to pokleslo o 8%. A tam jsem ráda, že teda náš barometr tohleto předpověděl i přes ten COVID a to, jak to situace byla nestabilní, a pokud to teda nedoženeme letos, tak bychom měli příští rok, kdy tam firmy predikují další nárůst tržeb. Ovšem, ale to, co je ta důležitá, jako, nebo důležitější pointa, než jenom, že porostou tržby, je, že teď se opravdu jakoby globálně rozdávají řada karet na novo. A pokud to firmy dokážou využít a vyjednat si třeba lepší pozice, získat lepší podmínky v těch dodavatelsko-odběratelských řetězcích, tak mají šanci napravit tak trochu to, co se po revoluci úplně nepovedlo, a že se zaháčkovali možná v pohodlných vztazích, ale vztazích, které jsou postaveny na určité míře závislosti a na nízkých maržích. A ta naprostá většina přidané hodnoty nebo zisku právě nebyla, nekončila v České republice, bohužel. A tohle to je o inovativnosti, o tom, o nějaké odvaze podnikat, investovat, jít do rizika. Na druhou stranu, já když mluvím s řediteli, tak oni jsou výborní, oni znají techniku. Radek Špicer v barometru uváděl, že potřeba předělat naše myšlení, navíc podnikatelské. Já si nemyslím, že to je problém jenom České republiky. My jsme včera byli na konferenci a tam zrovna kolega z Itálie mluvil, že se potýká s tím samým. Takže ono opravdu není jako jednoduché míst tu svou kůži na trh a vytvořit firmu baťovského typu. Ale pokud člověk má tu odvahu, tak inovace a průmysl 4.0 v tom může pomoct. Může v tom pomoct v tom, že když mám informaci nějakým způsobem digitální, můžu mít třeba přehled o výrobě v počítači přehledně, tak můžu líp plánovat, líp predikovat a řídit rizika třeba. A tohle to je, co si řada ředitelů dneska uvědomuje. A já mám velkou radost, že si to uvědomují právě i ti 50 a více letí majitelé českých firm, kteří rozhodně teda nejsou nemoderní, naopak. Začínají to zjišťovat a začínají investovat v tomhle smyslu a snažit se transformovat právě i tradiční strojírenskou výrobu tímto směrem. Samozřejmě pomalu, prostě protože ne na všechno mají firmy peníze. A i z toho průzkumu vyplynulo, že kdyby měli víc financí, to uvedla polovina firm, tak by investovali více. A úvěry se asi budou zdražovat, tam je prostě ta tendence inflační, bohužel. A nějaké ty dotační programy, tak ty zásadní skončily, ty nové ještě nejsou vypsány. Ale je před náma zásadní programové období OPTAK. Znám docela podrobně ty stanoviska, co tam jsou napsány. 100 miliard, to rozhodně nejsou malé peníze. Takže i v tomhle tom, pokud se prostě podaří, tak ty firmy mohou prostě na tom být lépe.
ale je taky potřeba, aby stát jim vyšel vstříc. To znamená, aby ty programy byly méně administrativně náročný, aby to nebylo takové to napasování se do projektu a podání ho v mašličkách, ale aby opravdu tam byla větší komunikace s potřebami firem. A aby ty projekty třeba byly rychlejší, protože vy potřebujete investovat, inovovat hned, a ne, aby se psal projekt půl roku a pak jo, ta návratnost investice, to zavedení na trh je opravdu, ty nároky se čím dál tím zrychlujou. Dobře, no tak doufujeme, že to české firmy zvládnou a že naopak je ten koronavirus naopak nakopne k něčemu většímu. To byla Alena Burešová, senior manager Národního centra Průmysl 4.0 na Cirku. Děkuji za rozhovor. Já děkuji vám za pozvání. Mějte se hezky. Děkujeme. Děkujeme.